Nůž, který vám představím, je další z rodiny pevných nožů. Čepel je variací tvaru drop point a je vyrobena z krásné damaškové oceli, která ladí s rukojetí v kombinaci žlutého kovu a tvé kosti. Nůž neurazí sběratele ani běžného uživatele či táborníka. Má pevnou konstrukci, která umožňuje i hrubší zacházení, zároveň se však jedná o krásný designový kousek. Tento nůž je dodáván se stylovým koženým pouzdrem severského typu, které je jemně zdobené, dvakrát prošívané a z velmi kvalitní kůže.